Yeah, and I can't forget about my boy D Brown. And the whole Indy crew. Příjemné odpoledne, dámy a pánové. A je mým domněním, že jste dnes dorazili na tento stream, protože čekáte mistrný gameplay z nově vydané hororové hry jménem Welcome to the Game 2. Vítejte, dámy a pánové. Vítejte. Ty jsi měl týdenní ban? Ne. Ty jsi měl denní ban? Ne. Ale měl jsem sex. Teda, no, dobře, ale byl day off. Hej, každopádně, čere. Are you sure about that? Vítejte zpátky u večerního streamu. Hej, vítejte zpátky u večerního streamu. A dneska měl být Zaklínáč, nebo... Doom 3, ale sereme na to! Resident Sleeper se mnou, chlapci! Resident Sleeper do chatu, místo toho mám něco mnohem lepšího. Stříkací triko. Welcome to the Game 2. Infarkt simulátor, chlapci. Infarkt simulátor, pogrz do chatu. Ano, tohle je hra, která si zaslouží Saba, tohle je hra, která si zaslouží Jumpscare Donaty, tohle je hra, která si zaslouží mojí pozornost. Fuck yes, pogrz, chlapci. Tak, proč tam jsou furt Resident Sleepery, když už jsem řekl Welcome to the Game, vy kokoti? Co to jako do píči je, čere, vy mě disrespektujete? No, nevím, no. Tak,
Každopádně, čere. První samozřejmě na řadě je meme review a nějaký keci a pak tomu jdeme na gameplay, ok? Takže, ok, hele, dámy a páni. Dneska jste dorazili na hororovku, kterou neumím hrát a je kurevsky nervující. Úplně já jsem z ní měl takovýho nerva, když jsem jí hrál v pátek s Radovanem. Teda spíš já sám, protože Radovan potom vytuhnul na posteli a pochcal se tam. Teda, nepochcal, já jsem ho postříkal. Tady tou pistolí samozřejmě, ok? Ale, hej no. Tak. Nicméně, a první věc, kterou chci říct, včera ten páteční stream s Radovanem byla skurvená katastrofa, jakože začátek byl dobrý rozjezd, potom se to zvrtnulo, potom Radovana nebavily ty hry, mě to potom nebavilo, byl jsem tiltnutej, chat byl potom tiltnutej, po právu, protože to tady byla asi 2 hodiny úplně prostě brutální nuda, nic se nedělo, jo. Potom přišel Artix a dělali jsme to kreslení, kde přišel ten moment, kdy já jsem nakreslil prostě ten obrázek, kdy Radovan měl 10 minut na férovku prostě záchvat smíchu, jo. Úplně o to odjebalo. A potom dál, potom jsme šli na to Welcome to the Game a to jsem hrál asi hoďku a půl a fakt mě to kurevsky bavilo. Fakt mě to bavilo, ale měl jsem z toho úplně neskutečný nervy a říkal jsem, že si to potřebuji zahrát solo a soustředit se na to, takže tak, hej. Čili s těma pátečníma streamama s Radovanem, já nevím, já si je upřímně tolik neužívám už. Jako chce to prostě fakt hru, která bude bavit Radovana, bude bavit mě, bude jí Radovan prostě pobírat, i když bude napitej, což, no, je trošku těžší. Takže uvidíme, ale jako nepočítal bych s tím, že tady Radovan bude každý týden, to fakt ne, protože to tady ani stejně nebyl, že jo, za poslední tři měsíce tady byl, já nevím, 3x, 4x možná, ani to ne, takže... Takže já bych normálně nechal i v pátek prostě solo streamečky. Takže tak, a můžeme když tak udělat prodloužený nebo tak něco, takže hej. A Radovan prostě přijde, až když to tak nějak budeme feelovat a bude nějaká hra, kdy jako prostě opravdu si myslím, že by u toho mohla být dobrá show s tím vocasem. Takže hej. Takže tolik k tomu, čere. Každopádně díky, hej, díky tak jako tak, že jste se v pátek dívali, bylo vás tady, byl tady hrozný kotel lidí, vážím si toho a sorry, že jsme vás zklamali, protože to měla být o dost lepší show 100% a můžu za to z velké části já prostě, že jsem to nefíloval a nepřipravil jsem to líp, takže za to se omlouvám. A když tak se mrkněte jenom třeba na sestřih na YouTube, pan Tříska udělal sestřih, kde jsou ty nejšťavnatější části, hej, takže tak. No nicméně, dneska se podíváme na nějaký memes na Redditu, co jste udělali novýho, protože ty koko ten stream tam úplně toho meme materiálu, myslím, že bylo dost, takže na to se těším. A potom jdeme na Welcome to the Game, který dneska pojedeme třeba tak 4 hodiny, jo, a uvidíme kam se dostaneme, co se naučím, kolikrát chcípnu, kolikrát dostanu jumpscare, jestli dostanu infarkt, jestli tady nějaký jumpscare mě odjebe úplně ty vole z okna. A potom okolo půlnoci bychom měli jít ještě s Herdinem na loko, protože prej potřebuje nějaký content na YouTube. A Herdin je úplně zoufalej, nemá ten kvalitní League of Legends, on prostě mi psal, dneska mi psal, čere Herdin, jo. Vojto, prosím tě, já když natáčím to loko, tak to ty lidi nebaví, oni chtějí tebe. A já říkám, v pohodě chlapče, potahám tě. Já mám dělat ten content, hoši. Takže tak, ty koko, to už tady máme čere 4000 lidí a to jsme ještě ani nezačali hrát. Zajebalo vám, kolik lidí teďko chodí na ty streamy, to mě poser. Díky moc, čere, přeblafnul bych vás, ne, že ne, ale pouze s vaším souhlasem, samozřejmě. Jinak dropnuli suby, já jsem koukal, ale ono to dropovalo všude, takže dropnuli jsme asi o 100 subů, což na jednu stranu my láme srdce, protože už nemáme 2K klub, že jo, už prostě není 2K subů, ale jako furt tak jako tak, je těch subů tak strašně moc, že jako vole, tolik si stejně nikdy nezasloužím, takže pohodička. Tak. Pane Fiendhawk, díky moc za 3. měsíc. Fiendhawku, vítej zpátky, hej, díky moc pane. Děkuju moc pane Fiendhawk. Vítej zpátky, dlouho jsem tě tady neviděl, děkuju za ty 3. Tak se jdeme podívat na ty zákoutí Dark Webu. Ty koko, ty mě budeš jumpscarovat, opět cítím, vole. Děkuju. Jerexis, díky za 2. měsíc, děkuji. Kámo, to se nedá číst, kurva. Díky za 8 měsíců, Medvěd ze Slovenska, díky taktéž za 8 měsíců, Monix Game, díky za 100 bitů, Call Mean, díky za novýho saba, vítej tady, děkuju moc za podporu, děkuju. Tatu, Edalexis, díky za novýho saba, Debilus 07, díky taktéž za novýho, Fronias, díky moc za 2. měsíc, Matěj Caty Broš, díky za taktéž novýho Twitch Prima, Bainskare, díky za 13 měsíců, Blue Son, díky za novýho Twitch Prima, Stando, díky za 13, budeš někdy streamovat nějakou strategii? Možná Frostpunk.
McPánev, díky za třetí měsíc a Oto Samotář, díky moc za novýho suba. Takže hej. Díky pane Oto Samotář. Jinak čere, mám jednu novou věc, co se týče jako business věc a nemůžu vám bohužel říct prostě o co jde, protože jsou tam prostě podepsané smlouvy o mlčenlivosti a já nesmím nic prozradit, ale jenom co chci říct je, že za dva týdny vychází jedna taková hra, možná asi víte, největší release jarní na PS4 a jediný co můžu říct, máte se kurva na co těšit, hoši. Takže tak, každopádně, díky pane Oto Samotář za toho novýho, děkuju. No a jdeme na meme review, jdeme se podívat, jaký meme jste najbali na ten Reddit. Protože jako Radovan vám tam určitě hodil zase tolik meme materiálu. Tak. Co to kurva je? Mně nefunguje kolečko na myši mimochodem. Co to do prdele je? Já, ok, kvalitní meme, ok. Pornhub. A Gradus právě začal vysílat. Správná volba, příteli. Správná volba, přesně. Čere jako, hele jo. Vole, tohle prostě, co k tomu víc říct, tak to je správná volba, jediná správná. Dále tady máme. Ten pocit, když ho i přes všechny urážky miluješ. Tvář českýho Twitche was here. jo. Jirka Král má ve vlogu na svém počítači moje logo, čede, Monka X. Normálně, já si nedělám prdel, Jirka Král. Úplně prostě nějaký ten jeho vlog, kde ukazuje studio, jak si ho předělával. Tak tam na ploše má tři prostě věci. A jedna z nich je moje logo. Čede, co se mnou chce? Čede? A jemu se pořád nechce, ale už to má... Tady to někde je. Proč jsi tady u toho počítače? Protože na tom to nejde mu střídat. A tam to nevykoníš ještě tenhle. No, já jsem chtěl zkusit, no. Takže... Ne, tam to nevím. To se strašně seká. Fakt, jo. Já prostě, jede to třeba 5 minut, jenom samotný video, tak OK, ale... Máš? No. Tak kde ono to je? Ještě. Já nevím, kde to je, někde tady les to bylo. Tam je ten... O. Máš lát? Če ne? Vidíte to? Vidíte to? O bože můj. O bože můj. O bože můj. O-ou. O-ou. Tohle to není dobrý čere, co když Jirka Král hackuje. Máme problém. On určitě posílal moje logo na daňovou kobru. Ta prdel pozná středověk. Tak, co je tady dál za Maymaze? Agr Army. To je slabý mým upřímně. Můj nový wallpaper na mobilu? Co to... Čere... Jako vážně. Čere, děláte si prdel, vole, že tohle to si někdo dá jako tapetu na mobil? Okej. Okay. Byl by zájem o animačku? Ooooo, někdo bude dělat Far Cry 5 animaci mě, jo? Okej, okay, to zní dobře. To zní rozhodně dobře, fuck yes, to chci. Rocky banovan. Co k tomu říct? Co k tomu říct? Jako prostě... Nic moc, extra meme, jo? Tak. Dále tu máme. Co budeme hrát meme, jo? Ukaž. Nebudeme hrát Welcome to the Game 2, je to nuda. Tak hraj Super Seducera. To je sračka, zahrajeme si kreslení s Artixem. Ne, hraj Golfing Over It. Seru na vás, jdeme hrát Welcome to the Game 2. Kámo, tohle je ten minulej stream úplně shrnutý. Ale úplně přesně, protože takhle přesně to vypadalo mezi mnou a chatem. Jo, yep, přesně tak. Ten zatracený úsměv, co to je? Ten zatracený úsměv, tam to všechno začalo. Šla babička na kopeček zašívat si bundu, náhle se jí ruka smekla, zašila sekundu. A jestli ta tvoje tajná akce bude komiks, tak sem už nikdy nejdu. Ne, nebude to komiks, čere, nemusíte se bát. Jak se správně balí holky? Cože? OK, třído, flirtování je teďko novej předmět na škole a je čas, abyste byli smooth, OK?
Začneme nějakým příkladem. Kdo chce jít první? Agraelu, sej pojď sem. Teda chci říct Agraeli, už to říkám jak herdinka. Are you sure about that? Takže kdyby náhodou byla nějaká holka, kterou by si chtěl oslovit, co by si řekl? Jsem mistr světa v zaklínači. Samý Ačka, A+, baby, A+. Čere. OK, dobře, co je tady dál? Můj život. Životní cíle. Pro mě to je přesně naopak, čere, pro mě by ty streamy byl most tady mezi životníma cílema, víte, čere? Ale pro vás ostatní, no. Jak se kraftí ban na Twitchi? Já bych sem dal Pavla a Černocha a prostě a hotovo. Ale je to, a bylo by to celý. A nepotřebuješ nic dalšího. Tak, co je tohle za mím, kurva? Ježiš, to je tahle ta píčovina. Bejt loajální, bejt věrný svojí přítelkyni. Mít nějakou bokovku. Píchání její nejlepší kámošky. Opíchání svojí mámy. Masturbování v kině. Čere? Hele jo. To není žádná nejvyšší forma. To bylo jenom jednou. Jenom jednou. Víte? A co je tady dál? Logika Agraelova chatu. No, tak takový mými miluju. Logika některých lidí na Agraelově streamu. 2.53. Šumí ti mikrofon. XD, XD, XD. Nahoďte sub only. Musíme ty plevy uklidnit. Jaký expose? Kámo, tohle je moc. LOL. Tak pana, kámo, jaká změna, čili a tohle z toho z vás udělá prostě rozdíl $5. Šumí ti mikrofon. Celou hru Welcome to the Game $5 podle Steamu dohrálo 0,3% lidí, včera to dohrál jednu. Člověk bez čítování i sám Dev mu osobně pogratuloval. Dohrát mu to trvalo 24 hávkusek a museli mu pomoct Dev, protože to měl zagličovaný. Dobrý no. Takže GLHF Cool Story Bob. Uchvatný, takže tu hru... Jak zbalit holku 80 k měsíčně. Takže tu hru, kterou teďko budeme hrát, vidíš, že vidím správně, že máš tam na židli grana? Do piči. Ta prdel pozná středověk. Ne? Samozřejmě, že ne. Čere, jde do píči s tím Anele Klap, OK. To jste spamovali už, když to tady, už když to... Pozná středověk. Už když, ty vole, jsme hráli, když jsme kreslili. Tak. Dobré, co tady máme dál za kvalitní mejmej? Co je tohle? Starší kousek? Proč to je 18+? Dobrý, tak to nemůžu ukázat. Tak. Ehem, XD, ty slabý. Humornický mím. Najdi 10 rozdílů. Čere, tohle to je jako vtipný v roce 2018. Resident Sleeper mím, tomu dávám downvote. Ta prdel pozná jeden starší kek, to je něco od Georgieho, ukáž. Pokračujte ve freeplay, anebo kupte předplatné. Podívej se, jak cool z tebe, jakýho cool chlapa z tebe udělají prachy, kámo, tohle je bomba. Tenhle ten už jsem viděl, ten je starší, ale kámo, stejně si zasloužil ten repost, protože ten je výborný. Jo. Čere, co je tohle? Okno. Are you sure about that? Nebojím se žádného muže. Ale ta věc. To okno v té skurvený hře, kámo, to mě úplně totálně tiltovalo. Tam mě děsí. No, to jako to okno, čere, s tím nezavřete hubu, ale já vám vysvětlím, jak to funguje. Minuta ticha zapadlého. Poprava německého vojáka 1942, kolorizováno. Tak jsem se stříkal Radovana, no. Spíš bylo lepší, když jsem mu to pak stříkal přímo do rozkroku. Action is coming. Že ty smysnul Rášku Fresup jenom, abys nemusel číst její nick Agrkraj.
Když ti máma řekne, že nemůžeš stavět kariéru na hraní her. Ahoj, Agri, jak se máme? Začal jsem díky tobě hrát Zaklínače. Ty vole, to byla díky ta část toho streamu. Díky za dobrou zábavu, no. Ps, ahoj, Bohunko. Co je tady dál? Heleme se, další tady je ten meme formát. Měl bych jít pro ten balíček. Nezamknul si četle četle, nezamknul si balkon. Balkon nejde zamknout. Zamkni ten balkon, nebo tě zabije. Jdete do píči, celý den je akorát serete. Kámo, to byl úplně ten páteční stream v kostce. Plebs vždycky. Zamkni balkon, kámo. Zamkni balkon. Agrailus Crest, čere. Já to ani nebudu radši ukazovat, stejně jste to už viděli, jak jsem kreslil. Takže já to nebudu radši pokoušet, protože... Pamatujete si, drahoše? Čere, kdo by volil mě nahrát místo drahoši? A je mi jasný, že všichni, kteří ještě ani nemají volební právo, tam najebou tu jedničku. A... To je ještě něco zajímavého? Tenhle je úplně top. To vyprávěl Radovan v pátek, ne? Příběh. Když Radovan řekne, že všem koupí panáka a pak z nich stejně vytáhne těch 850 korun. Trump, art of the deal, vole. Tyhle mýmy úplně miluju, vole. Radovan byl v klubu a všem prostě objednal panáky. Úplně kámo, hoši, hoši, prostě všem objednal panáky, vole. A potom zjistil, že to stálo 850 korun a on neměl v peněžence vůbec žádnou hotovost. Takže všichni si museli zaplatit toho panáka, ty, který pozval, zadarmo. Prostě je to genius obchodu. Narcos mím? Já mám vlastní Narcos mím. A to je docela sedne. Co můžeš nabídnout mojí dceři? Já. Memes, holka. Jo, to musí být. Tak. Je tady ještě nějaký zajímavý mím? Tadyhle to už jsme viděli včera, teda v pátek respektive, takže tadyhle to, tohle už jsou mýmy, co už byly vlastně. Jo. Takže už jsme viděli všechny mýms, velice kvalitní čere, velice kvalitní, čas hrát, je 8 hodin přesně, je čas pustit Welcome to the Game. Vysvětlíš pravidla té hry? Vysvětlím čere, aby bylo jasné. Hele, Welcome to the Game je luxusní hra, kde jako třeba se... 45 minut, nestane žádný jumpscare. A potom vás to najednou trefí a úplně vás to odjebe. Nervní jak prase, jo. Ta hra čede, začíná tak, vy jste vlastně hacker na deep webu a musíte najít 8 klíčů, které jsou schovaný, buď na těch webech, že jde něco prokliknout, anebo ve zdrojové stránce. Ve zdrojovém kódu. Zároveň si musíte hlídat hackery, zabijáky, no, hele, já to vysvětlím za chodu. Každopádně je čas tady všechno přečíst a jdeme na to. Oto samotář, díky za toho novýho. Sarvante, díky tak tady za novýho. Saba, Knut.cz, díky tak tady za novýho. Vláďo, díky moc za 55 korun, děkuju. Bospore, díky za 15 tisíců, zabili Kennyho, díky moc za celých 1000 bitů. Srbi.cz, díky za taktéž novýho Saba. Harvey, díky za 2 měsíce. Lenci, díky za 50 korun, celou hru Welcome to the Game 2. Podle Steamu dohrálo zatím 0,3 lidí. Včera to dohrál první člověk bez čítování, i sám developer mu osobně pogratuloval a dohrát tu hru trvalo 24 hodin v kuse a museli mu pomoct prostě vývojáři, protože to měl zagličovaný. Arkany, díky za 50 korun, jak zbalit holku 80k měsíčně. Gofa Hofi, díky za novýho Twitch Prime Saba. Arunis, díky za 11 měsíců, ještě měsíc za můj rank povýší do goldu, na rozdíl od Agrailova ranku v lolku. Haha! Frešíku, díky za novýho Twitch Prime Saba. Unbundly Johnny, díky moc za novýho Saba. Hanýko, díky za 4. měsíc, děkuju moc. Už 4 měsíce ti posílám můj tvůj studentský plán, děkuju. Freemanovac, díky za 50 korun, že si smysnu rážku FreeSap, jenom aby si nemusel číst její nick. Ano. Tajný cítel, díky za 50 korun, ahoj, jak se máme, začal jsem díky době hrát za klíneče, díky za dobrou zábavu, PS, ahoj Bohunko, čau Bohunko, Štěpí, díky za 23 měsíců, Hum Solier, díky za novýho Saba Logana, díky za 14 měsíců, ahoj, jak jde, co napsat, přijde mi trapný pořád sam, psát to samý, ale nikdo tě nemá rád, či nikdy nenáviděj, posereš to, usní se čuráku XD, Bauchyč, díky za 50 korun, slovenský streamer, málem zranil dítě na svém IRL streamu, lul. Kaš? Si pripravený? Poriadne sa držíš? Drž sa poriadne, lebo teraz to pôjde veľmi rýchlo. Trošku sa doľava nahni. Ideme na to. Ježiši Kriste, si v poriadku? Kamo, ten Donato, co on dělá na těch IRL streamech? Prdel pozná středověk. Čere? Donato a jeho IRL stream. Donato si...
koupil, on si koupil prostě ten speederboard, co má třeba Casey Neistat, pokud jste někdy viděli vlogy Caseyho Neistata, jo, Neistera, hej. On dělá IRL streamy a jezdí teďko a teď to našel nějakýho kluka a půjčil mu ten skateboard, jo, čere, Monka X. Chcel akože ku kolenám, vieš, že sa preváš, to je ono, a pozeraj dopredu. Dobre. Si pripravený? Poriadne sa držíš? Drž sa poriadne, lebo teraz to pôjde veľmi rýchlo. Trošku sa doľava nahni. To je ono. A ideme na to. Ježiši Kriste, si v poriadku? Si v poriadku? Nic sa ti nestalo? Dobre. Jde na to, co to do prdele děláš, ty vole? Kámo, co to kurva do na to? Tak ty vole, tak to vidím na Twitch ban, chlapci. To vidím na Twitch ban, hoši. Ojojoj. Ale kdybyste viděli, co on tam zandává, prostě i na Insta stories, jo, prostě jaký bomby, tam ten kokot vždycky, teda kvalitní streamer chci říct, protože aspoň je to zábavný, ale prostě do na to, jo. On přijde do obchodu a zandá tohle. Jaj! 200 IQ! To je, prostě zajebalo. Ok, tak jo, jdeme na hru. Pane Tomas, díky moc za 50 korun. Aira SZA, díky moc za novýho. Snoxy, díky za též za novýho saba, děkuji. Čili jako, kámo, z toho bych normálně udělal resub sound, kdyby to bylo moje. Jaj! 200 IQ! Kurva, proč jsem pustil Far Cry 5? Moment, to nechceme hrát. Welcome to the game, chceme hrát. Jo, mimochodem jsou zapnutý jumpscare donaty a celá ta hra má jako fakt, jakože... Prostě celou dobu jste v pohodě a pak vás to zajebe. A je to lékačka jak koko. A jinak ta hra ze začátku řve, ale pak je to v pohodě. Help me. Momentíček, čere. To je ještě jenom menu, já jenom ještě něco nastavuju, vteřinku. Piči, kde to mám? Ta prdel pozná středověk. Vteřinku. Tak. Bububu, že, chlapci? Tak jdeme na to. Já nechám to intro celý znova, protože spousta lidí tady určitě nebyla. Takže... Tohle je intro. O co jde v té hře. Jste Clint Edwards. Jste investigativní reportér pro jednu z vedoucích online zpráv, jakoby zpravodajských webů. Zrovna vyšetřujete zmizení a vraždy, které se stahují k deep webu. Což hluboko už ve svým případu, okej? Okay? A zrovna máš udělat průlom. Ale najednou ti zavolá někdo, koho by si nejmín čekal. Pane Tomáš, díky moc za novýho sava. Donato zandal 100 bitů, Donatko. A Kuky, díky za novýho sava. Vítej tady. Tak, celá ta hra se odehrává tady v tomhle bytě a v přilehlý budově. Adam mi volá, Adame. You were looking for me. Check this out, it might help you on your case. OK, takže Adam mi píše. Prej si mě hledal, mrkni na tohle, možná ti to pomůže s tvým případem. Are you sure about that? This site here just went live and it's trending on the back channels. Zrovna se spustila tady ta stránka na tajných kanálech. Sledoval jsem jí poslední hodinu a vždycky se objeví jináčí holka, která hřve o pomoc. Ten stream reroutujou a vypadá to, že to s ní nedopadne dobře. Diváci, zdá se, o něčem hlasujou.
Myslím si, že to není dobrý. Oh, wait. Here comes a new girl. O, pozor, tady je nová holka. My name is Amelia Lewis. Someone has kidnapped me. I don't know where the fuck I am. It's dark and freezing. And I think there's blood on the floor. On the shadow web. Tady les to jste vyčere. Skvělý zprávy tam probíhají. I found this cult called the Prey, I think. I don't know what happened after that. I just saw these fucked up images and these men in masks. And then I woke up here. Hello? I need to hide. I need to. Interesting. Getting on the shadow web is a task on its own. The shadow web is a whole other level of the deep web. It requires special software, which is not easy. Proč tady cápek píše, že chce její kundi pisky? Which is interesting because they mostly operate on the normal deep web. Takže vypadá to, že tadyto vysílání pochází ze shadow webu a shadow web je úplně nový level deep webu, na který potřebuje speciální software, který je těžký získat. Zmínila taky Prey, což je skupina, která jinak normálně operuje na deep webu. A mám takový pocit, že možná narazila na něco, co je ještě hrozivější. A že používají tu skupinu Prey jenom jako, aby to zakryli. A ještě se podíváme dál a zjistíme, o co jde. I just saw someone. I don't know if he saw me, but it's definitely them. He was wearing the same mask. I don't know how the fuck they got to me, but they did. Are you sure about that? Please hurry, my battery's dying. It seems Amelia's reporter, just like you. She might have dug a little too deep and caught the attack. Copek tam právě zandal Resident Sleeper do chatu. Reminds me of a document I read a while back. They are more of a cult. No one really knows their official name, but online we refer them to as Noir. I'll send you that document to your desktop. Amelia seems to have a great deal of information. Could be a huge resource to your investigation. Takže ta Amalia, ta holka je taky reportérka, možná prostě vytáhnula něco, co neměla vytáhnout, zjistila něco. A stále zmiňuje chlapy v maskách, což mi připomíná dokument, o kterém jsem četl. Je to spíš takový kult a jakoby říká se jim Noir. Pošlu ti dokumenty, bla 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 a další věci. Ta prdel pozná středověk. Včera ten stream sleduje jenom 1500 lidí. LOL! Mrtvej streamer, by the way. Facility. I don't know. There are fucking maniacs here. Please. They haven't gotten to me yet, but if they do, please tell my parents I love them. And I'm sorry. Okay, I managed to source up the tunnel she used and placed it on your desktop. Unlocking this should reveal the location of where she's being held. Tak. The site seems to have a cutoff time at 4 a.m. tonight. After that, I'm afraid. Takže hlavní cíl té hry je najít tadyhle tu holku. Tadyhle teďko je momentálně 10:45 večer a ten tunel se odřízne, ta stránka ve 4 ráno, čili ve 4 ráno už se k ní nedostaneme, pravděpodobně chcípne. Okay, aby bylo jasný. A aby jsme se dostali na tu stránku, tak budeme potřebovat 8 klíčů.
The tunnel is locked using a shadow web encryption key. The key will be broken down to 8 different hashes, scattered across the deep web. You must explore the deep web and find these hashes. The hidden hash will look like this. Takže takhle vypadají klíče, jo? Vždycky vypadají takhle. Tohle to budeme hledat. V těch zdrojových kódech nebo na stránkách. Each hash will have an index value associated with it. You must keep this in mind while you compile the master key. So, if you were to find a hash that begins with the number 1, it will be the first sequence in the master key. Now, a hash když najdeme klíč, který začíná třeba jedničkou, tak to bude první. Tak to bude první vlastně v řadě. Musí být 8, takže bude začínat jeden na jedničku, další na dvojku a takhle, že jo. Píčivé, tady to zase nemám kurva to, ten mám ve správném pořadí. Another tricky thing about the deep web is that some pages will only be available during a certain time window. So if you come across a page that is down, be sure to check back later. Některé stránky, na ně se prostě nedostanete, protože jsou jenom v určitou dobu odemknutý. Takže tak, takže je musíte procházet několikrát. No a tady lec máme zápisky o různých věcech, co se v té hře můžou dít. Hodně štěstí. No a jde se na to. Takže policie. Když jste vlastně na tom deep webu, tak tady máte Wi-Fi-ny. Jo. Tohle je moje Wi-Fi-na. A tadyhle jsou další různý, na který se můžeme napojit, jo. Ale musíme je nejdřív hacknout a na to potřebujeme software. A hacknout potom vlastně další Wi-Fi-nu a měnit ty Wi-Fi-ny, protože jinak na vás vlítne zásahovka a končíte. Potom samozřejmě je tady Lukas, což je polský vrah, který chodí. Když slyšíte, že venku přijede auto, nebo když vám někdo lockpikuje dveře, tak vás prostě zabije. On tam přijde do bytu, zastřelí vás, chcípnete. Můžete si pak koupit motion senzory a pak uslyšíte pípání, když jde po chodbě a stihnete se třeba schovat v koupelně. Noir je skupina, to jsou ty v těch maskách. Ty by vám neměli nic dělat, pokud se, když je uvidíte, tak se otočíte. A 30 sekund se na to nebudete dívat. Breather je cápek, který bude dejchat a pak vás zabije. Nevím jak na něj. Zone Wall je první vlna ochrany, když vás někdo hackne v tadyhle z té hře. Takže potom vlastně to můžete bloknout a tady jsou pak další možnosti prolomení obrany. Takže tak. A tadyhle se ta hra odehrává, jo. Počkám, on se to bude možná, moment, sorry, čere. Se to bude možná sekat, já to jenom hodím přes snímání hry a bude to lepší. Are you sure about that? Celá ta hra je spooky jako čurák, protože opravdu jako to, proč mi ta hra nefunguje, kurva? A, už? Ale je o něco lepší. Takže, tadyhle máme ještě okno. Co bylo, kurva? Aha, jste byli vy. Takže máte tady takovýhle pěkný byt. Tadyhle to je váš router. Když vlastně ho vezmete a dáte ho třeba semhle, tak se tím změní vlastně ten seznam těch Wi-Fi, na který se vy můžete připojit, nebo který můžete hacknout, jo? Takže teďko, vidíte, jsou tady další, jsou tady jináčí. Free Wi-Fi, no virus. Jako 100% legit, čere, legit, ok, Wi-Fi. Můžete jít potom samozřejmě semhle. Tady na vás může prej čekat nějaký vrah. A semhle, tady se můžete schovat. A dole se objeví mikrofon. A v tu chvíli vy nesmíte mluvit, protože když mluvíte, tak se červená. Ono to zaznamenává váš mikrofon. A zabije vás. Takže tak. Breather čeká dole v té uličce, kdy si vyzvedáváš balíčky. Když v té uličce uslyšíš chechtání nebo zvonit telefon, rychle uteč do dveří, co jsou napravo a drž je. OK. Ještě potřebuju baterku. Zasínat světla jdou taky. To jsem neskoušel. Jo. Můžeme zasínat světla ještě, OK. Kámo, tak takhle to nehraju tu hru, vole. To radši budu hrát ty vole normálně s rozsvícenejma. Takže tak. No a my musíme začít, no. Tady si můžete psát poznámky. Tadyhle si můžete napojit na deep web. Tady pak kupujete věci.
Ah, Adam, mi chce něco říct důležitýho? I forgot to mention about Dascoin. Dascoin is a cryptocurrency used in the deep web. You will need Dascoin to purchase upgrades and items to help you on your way. Action is coming. Sybest prokračuj dál. If you look at the top left corner of your screen, this is how much Dascoin you... Tady vlevo nahoře jsou Dascoiny, což jsou Bitcoiny vlastně. A můžete používat vlastně remote VPN, kterou musíte dát někam v té budově. A ono vám to pak generuje ty bitcoiny. A můžete je dostávat taky za to, že si koupíte z backdoor software. A když vás někdo hackne, tak vy ho counter hacknete a dostanete prachy. A ty prachy potřebujete. Jakmile něco koupíme ze Shadow Marketu, tak mi to doveze dron. A ten je vlastně dole. Takže, hej. Řekněme, že teďko právě on mi poslal ten jeden balíček, nebo já vlastně asi ještě chci zrovna něco koupit. Takže, první co uděláme, musíme se bohužel připojit. A chceme si koupit, co si chci čede koupit? Zero Day Market, tady je něco, tohle, Skybreak, a tím můžeme hackovat další Wi-Fi. A teď už to instaluju, jo? A věci by se měly instalovat, i když jsme odpojení. Takže já se odpojím od Wi-Fi, ať tam někdo nevlítne. A jdeme si pro ten balíček, ok? Můžete se mrknout i skrz kukátko, jestli tady někdo nestojí. Může tady být vrah a může vás normálně zabít i skrz dveře, skurvy si nebnutej. Můžete zamykat tyhle ty dveře. Ty dveře nejdou zamknout, když jste venku. Můžete je zamykat jenom zevnitř. A má to 8 pater, nebo 9, nebo 10, jo. S tím, že my jsme v 8, takže si musíte pamatovat 8. patro. Do něj vždycky my půjdeme. A musíte se běhnout až úplně dolů, do vedlejší uličky, kam vám drony vlastně posílají balíčky, které si koupíte na tom dark webu. Tak. Momentíček, pojď mi. Tak, tadyhle si exit. Jinak tady na schodech vás můžou normálně zajebat prostě cápci ze svatu. Záleží teda samozřejmě, jak rychlí jste, jak pomalí jste. Tadyhle, tenhle počítač, nevím vůbec na co funguje. Myslím, že na ně potřebujete tu disketu. A tudy má. Jdete do té vedlejší uličky, ok. A měl by přilítnout dron. Když se tady někdo směje, nebo zvoní telefon, tak mě může zabít cápek i tady. A to v tom případě se pak musíte schovat do těchto z těch dveří. Ale mně se to stalo jenom jednou. Takže... Action is coming. Davaj. Už bude to na YouTube. Dobrý, mám balíček. Myslím, že můžeme jít zpátky. Nic jsem neslyšel. Dobrý. Tak. Okej, máme balíček. Jdeme zpátky nahoru a... budeme doufat, že už tam na nás nečekají a nezabijou nás. Vrah tě může zabít i přes mříže. To je super. Takže je tady Lukas, což je ten hitman s pistolí s tlumičem, který vás lockpikuje. Pak je tady ten Breather, který vás zabíjí v té uličce. Pak je tady Svat, která vás prostě hodí vám flashbang do bytu a sejme vás, když nesvičujete, neměníte prostě Wi-Fi. A pak je tady ještě Dollmaker, který nevím, jak se aktivuje. A ještě tu prej je nějaký opravář Luigi, který vás může zabít, když si jdete nahodit pojistky nebo něco takového. Měl si dát spooky donaty? Ty jsou na 500, protože jinak by to tady bylo zaspamovaný jumpscare a ta hra by ztratila to kouzlo a to moment překvapení. Takže, 100% zamknout. Tyhle dveře nejdou zamknout. Ještě se jde omrknout tady skříň. Ale já nevím, jestli v ní někdo může vůbec bejt. A samozřejmě můžete omeknout i koupelnu. V okno je zavřený. Kanál Agrálovi vtipné momenty nevydal už měsíc video. Znamená to, že už nejsi vtipný. Jo. Agra. Tak. Teďko máme to, co jsme potřebovali. Já jsem si koupil tu věcičku na ty Dascoiny. To je tohle. To vezmem. A musíme to dát někam. A vy, není dobrý to dát na stejný patro jako jste vy. Protože svati, ty svat jednotky hledají tyhle ty sračky, co vám vydělávají potom ty coiny.
Dollmaker se aktivuje, takže navštívíš jeho stránku. OK. Takže já to dám třeba opatroníš. Nebo taky asi ne. To fakt, proč to nejde odevřít, ne? Jo, ono to jde dát takhle. Jsi hodně vtipný a chytrý a trochu rasista, ext. Ale přesto tě mám rád, no homo. Ty vole, já myslím, že to jde odevřít. Jo, ne? Tak. Když to je zelený, tak to je dobrý. Takže já to sem mrdnu a jdu se podívat, kolik mi to vydělává. Okej. Ve skříni a v koupelně nemůžou být, myslím, že tě i hned zabijou, když tě uvidí. Jo, ty jsou jenom na schovávání, jasný, jasný, chápu. Já doufám, že jsem se odpojil od té Wi-Fi, protože jinak mě zajebe svat úplně mega rychle. Zavírej, zavírej. Zamknout. Okno je zavřený, všechno v pohodě. Tak, jsme připojení na Wi-Fi? Ne, nejsme, to je dobře. Tak, a teď tady vidíte, že už mi to generuje coiny. 3, 7, 2, jo, takže tohle generuje dost, tohle to je dobrý, tohle je dobrý. Tohle generuje dost coinů. Takže, budeme muset hacknout nějakou další Wi-Finu. Action is coming. Dobrý večer, pane, jen pro info, kdyby si neznal rozdíl mezi Deep a Dark Webem. Teďko můžeme hackovat jinak jenom VEP sítě, VPA sítě a VPA 2 ještě ne, proto nemáme nainstalovaný ten update. Kdy bude na ikonce českého Twitche tvůj obličej, jak to Twitchi trvá, D. Takže my chceme cracknout VEPčko. A chceme scan. A to vám scanne, jaký Wi-Fi teďko můžu chytnout. No. Stej odevřu ještě ten zápisník a budu potřebovat anglickou klávesnici 100%. Pre bez ní se to blbě hraje. A teďko řekněme, že chci dostat tadyhle tu, jo. Wi-Fi AF1 A5D, ok. 3F. Jak se dělají dvojtečky na anglický klávesnici? Tady, dobrý. DP. HU 55. Jo, já jsem si to měl přepsat semhle, já jsem kokot debilní. Moje chyba. Vy si to musíte, nebo nemusíte, ale je dobrý si to přepisovat semhle, protože... Z jednoduchého důvodu, protože... Pak si to tady můžete uložit, tady skoro 9, 5 lidí a na hlavní stránce Twitche je stejně bůl. Který má na streamu 336 lidí. Probe. My teďko potřebujeme probovat. A to se dělá tak, že... Vezmete tohle to číslo a dáte 1 až 1000, ale do píči. Na to zase mám blbě skopírovaný, čili? Action is coming. Hoj, Borče. A tam zase určitě, já to mám určitě zase špatně to skopírovaný. Jak ono to má být? 1 tisíc? Ne. 1 až 1000 možná? Já nevím, jestli tam musí být to až, nebo... Kurva. Já nevím, jak se to dělalo, tyhle stopré, občas tam musí být ty závorky, nebo... Já nevím, jestli tam vůbec musí být ty závorky, nebo ne. Jo, já tam nedávám probe, já jsem kokot, jasný, sorry, máte pravdu. Probe. Jo, a teď. A teď vám to hledá, vyhledává port. Jo, a až to najde ten port, tak pak teprve budeme vědět, na který se můžeme napojit a budeme moct hacknout další Wi-Finu, aby jsme mohli měnit mezi dvěma Wi-Finama, aby nás nenašli, SWAT jednotky. Oni po vás jdou, až teprve když začnete líst na ten Dark Web, kam jsme my ještě nelezli, ale zatím vyděláváme aspoň dobrý prachy, což je super. Tak, tady si počkáme. Jak často bys měl měnit ty Wi-Finy? Prej, 3 stránky. Vždycky, když jsou 3 stránky, jakoby projdete, tak byste měli 100% změnit Wi-Finu, jinak vás vyhmátnou. Ono záleží. Tam je prostě asi nějaká procentuální šance nebo něco, takže každý rán je potom trošku jináčí, že jo. Já, máme to. Takže open port je 514, čili, ok, doufám, že si to pamatujete. Teďko potřebuju crack. Tohle kanál je 7 a potřebujeme... Open port, čili 514, takže crack, tohle, kanál 7 a 514. Teďko to hackuje, klíče. Takhle si asi vždycky dělám takhle do okna, a jestli vedle mě někdo nestojí.
Kdybyste slyšeli někoho, jak mi lockpikuje dveře nebo podobně, tak to je Lukas a ten mě zabije. Nebo když slyšíte venku sirény, tak to jsou svat, který přijíždějí. Nebo když tam slyšíte jenom auto, tak to je Lukas, co právě přijel a jde vás zabít s pistolí s tlumičem. Může vám vypadnout proud a toho pak musíte doběhnout nahodit na konec chodby. Ale můžou vás tam chytnout svati, nebo vás tam může zabít ten Luigi, kterýho jsem teda ještě neviděl, takže tak. Jinak já díky moc za všechny suby a donaty, ale já je budu když tak číst vždycky až chcípnem, protože se potřebuji soustředit tady na tady tu hru teď momentálně. Takže Wi-Fi, moment, to napíšu, Wi-Fi AF1 A5D a heslo je Alexander. OK. Takže teďko, hele jo. Chci se napojit na tuhle píčovinu. Dám tam heslo Alexander, který jsem právě kreknul. Připojím se. Jo. A můžeme měnit mezi tou free Wi-Fi a tady s tou, která je prostě to, která je na heslo. Ale chtělo by to ideálně ještě jednu. A nevím, kdy musíte měnit ten router. Já nevím, kdy musíte měnit ten router, jako protože teď ho nemám u sebe, mám ho na tom balkóně. Já nevím, kdy se má měnit prostě umístění toho routeru. Protože když ho umístíme jinam, tak potom budu potřebovat zase nový hesla, že jo. Ale chtělo by to ještě jednu Wi-Fi aspoň. Takže já se podívám, jestli je tady ještě nějaká. Já myslím, že tady žádná nebyla, že jo. Tady byla akorát ta, kterou už máme hacknutou, že jo. Nebo ne, jo, to je ona, OK. Tak já ho tam asi nechám a jdeme na ty dark web stránky. Kolik trvá asi jeden run? 5 minut až 3 hodiny, záleží. Nebo 2 hodiny, já nevím, jakoby. Tady vidíš, jak ubíhá ten čas a jakmile tady je 4 ráno, tak si skončil, jo. A nebo tě zabijou a skončil si. Ale ve 4 ráno to 100% končí, protože v tu chvíli, když se nedostaneš k té holce, tak ji zabijou. Takže tak. Jinak samozřejmě důležitý je signál, že jo, protože čím lepší, tak tím větší rychlost máte pak při načítání těch stránek na deep webu. Tak, jsem připojený. OK, tak, tohle to necháme, tohle může jít do piče. Poznámky si dáme semhle. A jdeme na deep web, hoši, anebo co bych ještě mohl koupit. Já pak budu pod remote VPN, samozřejmě to zase bude generovat další ty doskoiny. A motion sensor, ten pak dělá píp, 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 když slyšíte někoho před, můžete ho dát třeba před dveře, ale nefunguje to na svaty. Na svaty potřebujete tohle a to potom slyšíte, když po vás jdou fízlové. Blue Whisper, nevím co je. Jo, to je zařízení, které mi umožňuje slyšet audio ze svého počítače, i když jsem AFK. Jo, takhle. Takže já pak můžu slyšet i to, co jakoby oni mi hážou. Když tam slyším tu vysílačku, že po mně jde svat a já jdu zrovna jo, backdoor hexy koupíme. Action is coming. Zdravím, jednou jsem tě oslovil jako buzíčku. Tak, máme koupeno. Vlastně jsem tě měl spíše teďko, když mě hacknou, pane. A já je counter hacknu, tak dostanu zpátky do skojny, ale nesmím to posrat. Jednoduše trošičku pán mých večerů, a tohle taky koupíme. Tohle je VPN. Koukám skoro každý večer do noci, díky moc za to, co děláš a jak to děláš, menší než 3. Tohle snižuje šanci, že vás hacknou o 20%, takže to koupím zrovna, už se to instaluje. No a čere asi jdeme, vole, na ten deep web, že jo? Takže vy začínáte vždycky na hlavní stránce. No, vy začínáte vždycky na hlavní stránce. Na takzvaný deep web wikině, kde jsou jakoby nejčastěji navštěvované stránky nebo takhle. A je pak i deep web dvojka a trojka. Slyšel jsem, že na v té hře můžeš i na IRL stránky. Jo. Zkus, jestli na tom počítači můžeš na svůj vlastní stream, když ne, tak alespoň na YouTube. Čekaj, kde ono je? Ta prdel, kurva, pozná středověk. Ta anglická klávesnice mi dělá trable, ale bez ní to nepůjde. Hele jo. Čere, řekněme, že třeba chci jít na deep webu na jednu fakt nebezpečnou stránku. Nebezpečná stránka. Teďko ji loaduju. Nebezpečná stránka. Teďko ji loaduju. Jo. Jste na deep webu, chlapci, nemáte zač, jste na deep webu. Monka X, hoši.
Kde si pro vás, vole, kde si pro vás? Ty kokot, my máme 10 000 diváků, zajebalo vám čere? Jo. Jste na D-Bow. Kokot, normálně, jsme živej streamer AF. Monka X, hoši. Dobré, ale teďko zpátky k těm zajímavým stránkám. Je tady spousta prasáckých stránek, uchyláckých a takhle. Já je budu číst a takhle, protože tam jsou zajímavý uchylárny, ale když tu hru potom chcete dohrát, tak je nesmíte číst, protože na to nemáte čas, že jo. Takže, cleaning services, uklízecí služby, ne takový, který byste asi čekali. OK, tak se jdeme podívat, co se jí nabízej. Děkuju moc za všechny ty resuby a suby, čere, děkuju moc za ty donaty, vážím si toho, až chcípnu, jak to projedeme. Ale teďko 100% ko... OK. Takže zbavení se těla pomocí kyseliny. Čili tadyhle normálně je cápek, co vám nabízí, jak se zbavit těla pomocí kyseliny, že jo. Uklízecí četa z Johna Wicka, no. Tady vy musíte koukat, jestli tady prostě nebude kód. Tady si můžete otevřít zdrojovej, jo, zdrojovej kód. A vy hledáte, jestli v tom zdrojáku nejsou třeba schovaný nějaký divný odkazy na další stránky, jo. Tady třeba vidíte, že je od... O kurva! O kurva! O kurva! O kurva! O ne! A do píči. On mi vyhodil prout. Vyhodil mi prout, čere. Možná mě svatnou. Já ho musím nahodit. Možná mě teďko zabijou. Co to bylo? Dobrý, to vypadá dobře. Pojď. Opovaž se. Zavírej. Zamkni. OK. Je tu někdo? Ne, na schodech nikdo není. V koupelně. Do píči, je otevřený okno, čede. OK.